Tak já jsem rád, že kluci dneska k tomu zápasu přistoupili dobře, že jsme byli tady v domácím dobrým sparring partnerem před baráží. Tam zase nastoupilo nám hodně mladých kluků. Myslím si, že zase ten jejich výkon šel malinko nahoru proti tomu poslednímu zápasu. Jsme rádi, že jsme se rozloučili s tou sezonou vítězstvím, že bohužel teda se nám nepovedlo vyhrát za 3 body, nechali jsme si tam dát tu vyrovnávací branku ještě na konci, ale v tom prodloužení jsme vyhráli a končíme sezonu a chtěl bych popřát soupeři hodně štěstí v baráži. Děkujeme, předám slovo Josefu Zajícovi. Tak my poděkujeme Varům za popřání hodně síly do baráže. My samozřejmě nekončíme, nám to začíná všechno, takže pro nás tenhle zápas, když tam budeme hledat, když začneme hledat pozitivní věci, tak je to výkon Lajny Pavla Patery. No a samozřejmě v první třetině spousta střel, ale nebylo to takový důrazný, jako se nám dařilo v posledních zápasech dávat ty branky z toho předbrankového prostoru, takže tam jako jsme byli radši, kdyby, nebo budeme rádi, jestli se vrátíme k takový ty důsledný důrazný hře v tom předbrankovém prostoru, takže z našeho pohledu tohle bylo asi to, proč jsme ten zápas nedokázali otočit od začátku na svoji stranu výhru.